Dneska budu kritik. Iba za 39 korun, za barbecue je moc sladká. Trojka, vole, když máš dva kluky, tak to nechceš. Ja chcem trojku, iba že traje kluci budeme, vieš? Nepřepínejte kanela! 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 Čaute magáčci, práve sme na pumpe a dneska tu máme pre vás ďalšiu ochutnávku, keďže ako viete, tak s Forgenom jazdíme ako DJ-ovia, takže určite nás bukujte na našich Instagramoch a jazdíme veľa po Čechách, po Slovensku, takže ideme vyskúšať, že aké hotdogy servírujú v týchto pumpách, čo sa proste dá z toho pumpového jedla žrať, tak poďme na to. Chceš niečo povedať? Přiznám sa hnedka ze začiatku takhle divákom, dneska budu kritik, nemám chuť úplne na párek, ale víceméně proste budu ostrej, jo? Budeme to hodnotiť tak, jak by si to hodnotiť mělo. A věřím, že vybereme toho správného favorita. Já už teďka předem jsem si zjistil nějaké informace o jedné nejmenované benzíně, že tam jakoby bude nějaká... Benzína je jmenovaná, vole, lebo to je... Benzince. Aha, no pomeračej. A few moments later. Ej, tak OFL-ku absolútne neodporúčame, pretože došli sme dovnútra a nemajú tam ani jeden hotdog. Mají tam řízky, mají tam klobásu, ale nemají tam normálne hotdog prostě nebo párek, takže jo, to máme na párku a jdeme pryč. Pojďme do piči. One hour later. Takže jsme netka ve Fresh Cornu. Masakr, máme tady pět favoritů, pět párečků točících se tady a užívajících se. Si dáš klasik, já si dám určitě ten XXL, kámo, vezmu si ten XXL. Nemám chuť úplně na párek. A Homer, že prý bude dneska zkoušet kečup hořčici na půl vždycky v každém podniku a já budu vždycky dávat sezónní omáčku. Právě jsme teda ještě jednou ve Fresh Corner, konkrétně MOL, benzina, a.k.a. pumpa. A obsluha teda sice čerpací stanice, OK, čerpací stanice, která sice obsluhu měla až moc chytrou, ale za to tam prostě mělo posledních pár párečků, který jsme tady vzali, já jsem tam musel vzít klobásu, takže za sezónní nabídka, já jsem měl hamburgerovou omáčku a kluci mají kečup hořtice. Tady máme chili a tady máme klasik. OK, tak jdeme na to. Jdeme ochutnávat. Já mám pocit, že to chutná jak cigáro, prostě taky to uřený. Cigáro? Mm. Ten chili je dosť štiplavý, ale nevadí to. Pečivo je celkom dobré, chutí celkom čerstvo. Ochutnej, jestli chceš. Jako hovorím, pečivo dobré, párek v pohode. Mm. Celkom v ňom vyzerá, že sú nejaké kúsky mesa, že není to úplne taký ten skurvený detský párok. A klobáska lepší, podľa mňa. Mhm. Nechutná víc. Dobrá, je aj tá omáčka. Aj tá omáčka, jo, jo. Je tam speciální sezónní hamburgerová omáčka. Chutí to jak nejaká... Jak mi kyslo horčice s kečupom. A je to dobré. Informačně 29 korun párek v rohlíku, že jo, a 59, myslím, no, kolik to bylo, 55? Jo, 55. 55 byla tady ta klobása XXL, masakr. Tak jakou známku bychom tomu dali? Tak něco mezi dvojkou, trojkou, no. Uvidíme, přesně uvidíme, co konkurence ještě, no. Jo, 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 jako řekl jsem, že budu ostrý, ale tohle by asi souhlasil. OK, tak pojďme na pumpu benzínu. One hour later. OK, tak teď přišla ta chvíle a jsme na benzince, která se jmenuje benzina. Je tady na výběr z více variant, je tady mega kabanos, mega párek, slanina a sýr párek, šunkový. Koupili jsme šunkový páreček a mega kabanos. Zaprvé majú, malé párky majú tu na drahšie než na pumpe, kde sme boli predtým, tam stali 29, tu nás stoja 39, veľký takisto 55. Ale majú veľké pečivo, takže sa lepšie ten veľký zmes. Sme na zdravičko. Majú tu určite inú horčicu, takú tú americkú, alebo teda francúzsku, ktorej ja nie som úplne najväčším zastancom, ale nechutí to úplne špatne. Čo tvoj? Mne to nechutná určite víc, jak tá klobása, co byla tam vedle. Obsluha byla tisíckrát lepší, milejší. Hele, nevím, benzina je správná benzinka, takže za mě v pohodě, lepší. Celkem je dobrá i ta omáčka, ta salsa. Omáčka právě přesně, ta mexická mi chutná. A ty to máš taky dobrý. Chutí to lepší, a je to pečivo, není tak prudko opečené, hen tam bylo hrozně prudko opečené, až vyschlo troška. Uh-huh. A toto je velmi jemné, velmi příjemné. Jo, benzíně by som dal určitě dvojku a tomu predtým tej molke by som dal trojku, no. A však trojka není špatná. No jasné, trojka je dobrá. A každopádne ideme teraz na šelku, na poslednú pumpu a uvidíme, čo nám ponúknú tam. Trojka, vole, když máš dva kluky, tak to nechceš. Ja chcem trojku, iba že traje kluci budeme, vieš? To už je pak jiná.
Dneska by to išlo. Pedro, čo ty? Máš večer na pláne? Yes! Takže dneska to bude párečková slavnosť, fakt. One hour later. Že možno si myslíte, že sme v Bile, ale v skutočnosti sme na čerpacej stanici Shell. Mimochodom, tu nás sa točil klip El Niño feat Izomandias, Dress Code. Mám peníze v umyčce, protože se nevejdou do peněženky. Jakmile jde o šelku, tak já jsem si četl nějaký pravidla, co oni vlastně mají na internetu v podmínkách, že se nemusí zákazníci bát jejich servisu a co se týče jakoby, tady nějaké občerstvení, jako že jsou hot dogy nebo párky a takhle, tak prostě 4 hodiny, pokud tam budou, tak prostě ten zákazník má nárok na 15 až 20% slevu. Když tam bude ten párok 4 hodiny, tak dostaneš 20%. Pokud tam ten párok je 4 hodiny, ale myslím si, že to nikdo nepřizná, ale zeptáme se na to, já se na to zeptám a uvidíme. Třeba budu mít slevu, kámo. A few moments later. Tohle je úplně jinačí systém, tady ty párky jezdí nahoru a dolů, já si myslím, že už jedou, kámo. Masakr, kámo, masakr. A všechny jsou stejný a jsou to zase nějaké obrovské párky. Takže mali jsme šťastie, lebo dneska je maxi streda, kedy jsou tyto maxi klobáskové párečky iba za 39 korun, takže jsme si hodně v dobrej zlave nakúpili. Normálně stojí 55, takže je tam 16 korun zlava. Každopádně kvůli tomu, že vlastně je tato zlava, tak tam se točí jenom tyhle hodogy, ale myslím si, že ich predajú ranec. A máme jeden s pepšovou omáčkou, jeden máme s barbecue omáčkou. Barbecue omáčku má se samurajem, který jim došel, ale obsluha byla dobrá. Není tam samuraj, ne? Je tam trošku, je tam jo? Trošku. Jo? Trošku tam je samuraje. A měl jsem se zeptat, kámo, co ty 4 hodiny. Ta pepšová omáčka je hodně dobrá. Pečivo. Relativně čerstvé, jako v pohodě. A jemnější než na prvej pumpe. Ukáž barbecue. Máš lepší. Ale ta barbecue je moc sladká. Známku by som dal 2 minus, alebo 3 plus. Tak dávám 3 taky. A je to tak, jako by víš co. OK. To je asi už jenom tím, že jsem fakt plnej, kámo. Teď párku bylo moc na mě. Jako hodně párku, no a já jsem zvyklý jako za celou noc kludně 20-30 párku, víš čo. Určitě ta benzina byla top. Aha. Tam mi přišla jako nejlepší, dobrý výběr jako těch omáček, obsluha, tady taky dobrá obsluha, tohle bych dal jako na druhý místo. Jo. No. Takže vlastně objevili jsme 4 benzinky za pár hodin, za hodinku. Kámo, 3 hodiny jsme chodili po Prahe a řešili to. A rozhodně si myslím, že to stálo za to, doporučuju fakt asi tu benzinu. Jo, to byla nejlepší, pak ta šelka. Pak ta molka. Pak ta molka a jako poslední MFAU, kde vlastně neměli vůbec nic, jo. Skurvenci. Ano, každopádně, dávajte odber. 100 000 odberatelů soon. Velká bomba vás čaká. Ne všaká bomba, jak bylo dnešné video, ale bude fakt bomba. Hej Pedro, dáš si jeden párek? Dobrou chuť, vážený magáčci. Užívejte krásný a pohodový zbytek dne. A zhulte se.